Mám. Výborně, Pavle. Výborně, Pavle. Výborně, výborně. Mám. Už tam vidím podzimka, já to posilu. Podzimek už zastoupil, lidi mu balán. Zadek! Zadek! Ne, hezký. To zakončíme. Hezký. Nech to. Jo. Hezký. Jedna. Stando. Jo. Šest máme. A jeden Pavlíku. Hezký. Mám. Ale jo, na tři se hraje. Jo! Ale Standa je lepší. Klice! Dobrý! A jdem! Je vechte, šišice! Tak někdo v pandini. Ne! A chci fandy! Nech, nech, tak. A chci fandy svý. Že jo? Gába to umí lepší. Ještě jeden. Mám kruh, 14:24. Tak. Hlavně ten výsledek. Mama. Jak chceš. Dobré. 25. No, dejte nám tu dvojku. Tak. Hezky mě. Tak. A mě ne, jo. Tak. A na mě ne. To hezky. Jerry. Tady, skaliče. Dobrý. Ej, skaliče.